odpoledne Zdenka mě vyzvala, abych se uvedl sám. Bývá zvykem děkovat za pozvání, což by nebylo na místě, protože Zdenka, jak má ve zvyku delegovat povinnosti na podřízené, tak vždycky, když se blíží začátek... Já to zvládám na všechny strany. Ano. Začátek semestru, tak Zdenka vždycky od ní přichází jeden mail za druhým, abychom navrhli a zorganizovali nějaké přednášející. A já jsem letos zaspal a nechtěl jsem nikoho otravovat, tak jsem se teda přihlásil, že bych mluvil sám, takže jsem se vlastně pozval sám, takže není na místě nějaké poděkování. Genomy, to jsou takové stavební plány, které má každý živý organismus. Nicméně určité parametry, kromě toho vlastního informačního obsahu, jako jsou velikost genomu, velikost chromozomů, které jej tvoří, genomický GC obsah, čili zastoupení těch bází, a počet chromozomů, který tvoří karyotyp, jsou relativně stabilní druhově specifické vlastnosti, které ale v rámci rostlin, zejména rostlin krytosemenných, vykazují obrovskou variabilitu. Dokonce dalo by se říct největší variabilitu mezi srovnatelnými multicelulárními liniemi eukaryot. Vždycky se uvádí, že ten rozsah mezi nejmenším genomem Guernicea a tuberosa a největším genomem Paris japonica je téměř 2500x, takže kdybychom si buněčné jádro Guernicei představili takhle velké, bylo by jádro té rostliny z čeledi melantiáce, toho vraního oka japonského, takhle velké. Je to jako kdybychom si na jednu ruku dali závaží o hmotnosti 1 kg, tak na druhou ruku bychom si dali plíšek 400 mg hmotnosti. Ve velikosti chromozomů je variabilita ještě širší. Nejmenší chromozomy mají typicky zástupci čeledi ciperáce, třeba u nás rostoucí Volvoscenus a různé jeho druhy se příliš velikostně neliší, ale úplně nejmenší velikost chromozomu má tady ten Cyperus cyperoides. Ta velikost je vlastně poloviční, když ji srovnáme s genomem prokaryot typu Escherichia coli, ta jedna molekula, která tvoří ten chromozom. Byl by takhle velký, zatímco ten největší, který shodou okolností patří také k rostlině z čeledi melantiáce, by byl takhle veliký a ten poměr je více než 5000násobný, čili zase to kilo na jedné ruce a na druhé 190 mg plíšek. To jsou chromozomy těchto dvou extrémních. Genomický obsah samozřejmě zdaleka tak nevaríruje už jaksi z podstaty věci, ale rostliny, které mají nejmenší genomický obsah GC bazí, jsou z čeledi orchidáce, konkrétně je to cirkumboreální druh Calypso bulbosa, který se uvádí, že má jenom necelých 24% GC bazí, zatímco i u nás rostoucí Gentianopsis ciliata má přes 50% GC bazí. Počtu chromozomů, tam je více druhů, které mají ty nejmenší počty rostlinné, které nejsou dva jako u živočichů.
ale 4. V tom počtu 2N například tahle rostlina severoamerická z čeledi Asterace a Haplopapus gracilis, ale i další rostlina z čeledi Asterace, Brachyscomedy chromosomatica nebo trávy Colpodium versicolor a Cingeria, čili Colpodium dneska Biebersteinian, mají ten týž počet, nebo Rhynchospora tenuis z čeledi Cyperace, po případě Viola modesta. A taky ještě jeden cytotyp u jedné ladoňky má takhle málo chromozomu. Zatímco na tom opačném konci té škály stojí 7 svaveolens z 640 chromozomů. Tyhle parametry na první pohled vypadají jako čárový kód, ale mají i dopad na strukturu svých nositelů. Na úrovni buněk, když si představíte takhle velké jádro, tak to samozřejmě nesměstnáte do malé buňky. Nejenom velké buňky, ale i možnost, řekněme, u těch malých genomů hýbat s tou velikostí buněk v závislosti na změnách prostředí a flexibilně měnit strukturu tkání je důležitá vlastnost druhů s malým genomem, kterou ty s tím velkým postrádá. Také velkogenomové druhy mají problém v tom, že velké genomy znamenají prodloužení trvání mitózy, meiózy, buněčného cyklu a tedy i růstu rostliny, což zejména v zeměpisných šířkách, kde to okno teplotní, po které je možné během roku dělit buňky, se zúžuje, to znamená směrem od rovníku k pólu k tomuhle oknu zavírání dochází, tak mají potom problém dokončit svůj životní cyklus včas. Jak se tedy liší a proč? To je možná ještě relevantnější otázka, zajímavější kapradiny genomických parametrech od krytosemenných rostlin. Jaké to může mít důsledky pro jejich kompetitivnost, pro jejich druhovou diverzitu, po případě biogeografii. Zde bych jaksi učinil odbočku stranou. Tohle sliboval ten název. Tady jsou například distribuce kapradinových genomů, chromozomů a GC obsahu podél latitudy, které kreslí nádherné křivky, ale jejich pochopení často vyžaduje složité myšlenkové operace a zatáčky, ke kterým se dostaneme teprve, když pochopíme ty mechanismy, jak tyto parametry evolují. A když jsem si tu přednášku chystal, tady je například ostrovní fenomén, který vykazují genomy kapradin, jsou větší na ostrovech než na pevnině, tak jsem počítal s tím, že to sem zařadím, ale tady jsou životní formy. Můj učitel, profesor Smejkal, vždycky říkal, v omezení se pozná mistr, a já jsem začal cítit, že bych to nestihnul a že bych vás jaksi zahltil něčím, čím bych vás tady zaujal do bezvědomí. A to jsem nechtěl, takže já jsem se rozhodnul tu biogeografii z toho vypustit, už proto, že jsme vlastně té biogeografii věnovali prostor v té minulé přednášce před 2 lety. Takže snad se za to nebudete na mě zlobit. Genomická data pro kapradiny jsme získali, nebo použili z několika zdrojů. Ta akumulace těch dat začala v roce 1998, kdy byl první článek publikován, kde bylo 48 druhů, které pak byly také zveřejněny v té
Plant Seed Value databázi spravované Kew Botanic Gardens. Do roku 2010 nic moc nepřibylo a v té poslední verzi Plant Seed Value Database je 277 druhů. My jsme je tedy vzali, něco jsme excerpovali pomocí různých nástrojů, publikovaná data o celkem 282 druzích a nově jsme naměřili spolu ve spolupráci s kolegy z Jihočeské univerzity v Českých Budějovicích 541 druhů, založených na 654 vzorcích, které pocházely z různých sběrů, z různých částí světa, z přírodních populací nebo z botanických zahrad, z Česka, Rakouska, Německa, po případě Itálie. Takže jsme se v závěru dostali k takovému hezkému kulatému číslu 1100 druhů kapradin a jejich genomů. To nám připadalo, že už je docela reprezentativní na to, abychom mohli něco tvrdit. Když to porovnáme s krytosemennými rostlinami, tam samozřejmě je známo daleko více genomů. Tam je více než 16 000 druhů s velikostí genomu k dispozici, takže ty kapradiny se tam krčí někde dole s tím tisícem, ale když vezmeme v úvahu, že kapradin máme při těch nejméně konzervativních odhadech přes 11 600, skoro 11 700, tohle je odhad se září z verze tady toho téhle databáze World Ferns, kterou spravuje ten Michal Hasler. V říjnu už se ty hodnoty přehouply přes 690. Takže ta situace se stále mění. Ale ty více konzervativní odhady říkají, že kapradin máme 10 500 druhů. Kytek naopak stejný zdroj uvádí 341 229 druhů v září, takže je to přesně dvojnásob tak reprezentativní množství u kapradin, když to vztáhneme na procenta z počtu známých akceptovaných druhů, to znamená nikoli jmen, ale těch skutečně taxonomy uznávaných jmen druhů. Tady je tabulka, která obsahuje obrovské množství informace. Původně jsem zamýšlel, že dám 10 minut pauzu, půjdu si na kávu a pak si nechám vám to nastudovat a dělám si testík potom, jestli jste to všecko absorbovali, ale není to až tak důležité pro ten další průběh. Upozornil bych jenom, že tady máme pokrytí filogenetické, kam ty vzorky těch 1100 druhů spadá. Pokrýváme skoro všechny čeledi, 43 čeledí, chybí některé jihoamerické a čeledi z oblasti Indonésie, které ale některé třeba ta čeleď Desmophlebiace nebo Hemidictyace dneska jsou řazené do té čeledi Aspleniace, čili vlastně to pokrytí je ještě o něco už. A největší genomy, to je v celku známo už delší dobu, jsou v těch bazálních liniích, brzo divergujících eusporangiátních typech kapradin, patřících k čeledi Psilotáce. To je čeleď, která má jenom dva rody, Psilotum s jedním nebo dvěma podle taxonomického pojetí druhy a druhý rod Mezipteris s asi 16 druhy, zatímco ten Psilotum je pantropický, tak ty Mezipteris jsou situované do té oblasti Austrálie, Tasmánie, Nový Zéland, Nová Kaledonie. Nejmenší genomy kapradin naopak máme tady v té leptosporangiátní linii, která je shodou okolností
heterosporická, to jsou ty vodní kapradiny, reprezentované rody, jako je Marsilea, Pilularia, Salvinia nebo Azola, po případě Regnelidium ještě. Ty mají také nejmenší chromozomy. Pokud srovnáme genomické parametry, tak jak jsme si je vymezili, u kapradin s krytosemennými rostlinami, všechny z nich jsou buď velmi výrazně, anebo méně výrazně větší než u krytosemen. Tady je velikost genomu, kde, prosím pěkně, tady je klasická aritmetická škála vlevo, silně lognormální distribuce, takže nic bychom tam neviděli. Takže když to překlopíme do poměrové škály, čili logaritmické, tak se nám tady ty lustry zobrazí v podobě, kdy můžeme ty dvě skupiny srovnat. I když to na první pohled nevypadá, mediánové hodnoty kapradin a krytosemených se liší desetinásobně, čili genomy kapradin jsou v mediánových hodnotách desetinásobně větší než genomy krytosemen. Také chromozomy, ačkoliv ve všech publikacích prakticky najdete, že chromozomy kapradin jsou malé, menší než chromozomy krytosemených, tak to není pravda. Pokud bereme velká data a porovnáváme mediánové hodnoty, nikoli průměry, tak ten rozdíl je dvojnásobný ve prospěch kapradin. Genomický obsah samozřejmě se neliší tolik tou povahou těch dat. Tam je rozdíl, nikoli poměr, o 4%, což jakoby se zdá není mnoho, ale vzhledem k rozsahu variability tohoto znaku to je poměrně velký a výrazný rozdíl. A konečně chromozomové počty, tam jsme si vypůjčili trošku větší dataset. Tam jsme nakonec zpracovali celosvětovou databázi chromozomových počtů a analyzovali jsme více než 65 000 druhů a u kapradin 2300 druhů. Bylo problém nastavit ty intervaly v té logaritmické škále tak, aby se nám to nefragmentovalo, ta distribuce, tak jak to vidíte třeba u těch kapradin tady na té lineární škále aritmetické, kde některé chromozomové počty jsou daleko více zastoupeny než jiné, což je způsobeno polyploidií. To, co nás si logicky napadne, jo, tady jsem ještě zapomněl říct, že ty chromozomové počty těch kapradin jsou tedy v mediánových hodnotách třikrát větší. Patří sem také některé rekordy, některé už značně letité a bousaté. To je tady ten nejvyšší počet chromozomů u rodu Ophioglossum, u druhu Ophioglossum reticulatum, což je poměrně široce rozšířený druh, který má více cytotypů a tohle je jeden z těch, který více početných publikovaný. Tohle je práce z roku 1958, ale už předtím v nějakém regionálním časopise v roce 1954 to tentýž autor publikoval. Letos v začátkem června se objevil tenhle článek v eScience, který publikovala skupina z Kew Gardens, která v jejímž autorském čele je ten bousatý mladík vlevo, který se jmenuje Paul Fernandez a který tuhle rostlinu osobně sbíral spolu s těmi dalšími spoluautory Orien Hidalgo a Jomem Pelliserem na ostrově Nová Kaledonie
mezi který, tam koukám, chybí oblan ceoláta, by mělo být napsáno, tak sbírali tam koncem minulého roku a měřili v lednu letošního roku. Napadne nás jaksi obligátní vysvětlení, že kapradiny mají větší genomy proto, protože mají více chromozomů. Podobně tak i rostliny mají tedy méně nebo více genomů, protože mají více chromozomů. Zdá se to být logické, ale je to bohužel jaksi tradiční mýtus. U kapradin to opravdu platí. Tam je ten pozitivní vztah mezi tím, jak nám roste počet chromozomů, tak nám to dokáže predikovat, jak velký bude genom. Samozřejmě se značnou mírou nespolehlivosti, asi 40% se tím vysvětlí. Ale u kytek nic takového není, dokonce ten vztah je tam negativní, byť se tam vysvětlí kolem 1%, ale ten sklon je signifikantně odlišný od nulového sklonu, takže tam skutečně je. Co je tedy za tímhle rozporem? Když uděláme filogeneticky korigovanou regresi, tak bychom čekali, že bude tam pozitivní sklon a nebude tam rozdíl. Protože ta polyploidní změna, která je jak u kapradin častá, neopolyploidizace, tak u krytosemenných rostlin, tak je natolik masivní a natolik na malé filogenetické škále, kterou ta filogeneticky korigovaná regrese nejvíce zohledňuje, že její proporční změna, to znamená multiplikativní a proporční, to znamená, že jestliže se nám zvětší dvojnásobně genom při přechodu z diploida na tetraploida, přesně stejným způsobem se nám změní i počet chromozomů. Takže tohle se nám tam multiplikativně přes celý strom do těch dat promítne, tak bychom čekali, že to prostě s tou regresí udělá to, že ty příjmy budou úplně stejné. Ani přesto u těch kapradin vykazují signifikantní odlišnost ve sklonu oproti těm krytosemenům. Proč tedy není ten vztah u těch kytek pozitivní? Protože ta variabilita těch chromozomů, těch kytek, je tak obrovská. Je více než 5000násobná. Když se podíváme, co se děje s velikostí chromozomů kapradi, tak je to, ono 40násobný taky není málo, ale proti 5000 je to přece jenom o dva řády menší variabilita. V takhle obrovském datasetu to musí něco znamenat. Naše vysvětlení, které bych tady chtěl dneska prezentovat, je, že za tímto rozdílem a za tímto paradoxem je centromerický drive. Centromerický drive je hypotéza, která je stará zhruba 24 let, publikovaná v roce 2001 skupinou ze Seattlu. Jejímž podstatnými autory jsou Steve Hennikov a Harmit Malik, kteří pomocí téhle hypotézy vysvětlují paradox ve velikostech, extrémní variabilitě velikosti centromér u eukaryotických organismů, zároveň obrovskou variabilitu, adaptivní evoluci v genech, které jsou zodpovědné za připojení, za postavení těch základů kinetochorů na těch místech centromér, kinetochorových proteinů, které vykazují obrovskou variabilitu navzdory totálně konzervované funkci, kterou mají v té mašinerii toho buněčného dělení hrají.
ta obrovská variabilita velikostní těch satelitních repetic, nejčastěji tedy satelitních repetic, které vymezují geneticky centromery, je dána kompeticí mezi chromozomálními homology o to, který z nich, vždycky je to, nebo tedy vždycky ne, ale ve specifických případech je to jenom jeden z těch dvou, které u diploidních organismů máme, který přežije do další generace a ocitne se ve vajíčku, zatímco ten druhý skončí v tom polárním tělísku, respektive tedy v těch buňkách, které abortují. Ten boj o to přežití je nikoli tím proximátním mechanismem, tím jsou ty satelitní repetice, ale je něčím, co tu variabilitu dokáže uchopit, rychle fixovat v populaci. Čili on žene tu evoluci obrovskou rychlostí, kterou ona by se nikdy nepohybovala, kdyby tam ten drive nebyl. On je samozřejmě relativní, jo? Jako obrovská rychlost není, jako když jede auto a řídí se u dálnici, ale v evoluci obrovská rychlost třeba by se nám zdálo, že není nijak velká. My jsme měli tu kliku, že jsme dostali pozvání přímo do toho Fred Hutchinson Cancer Research Centra v Seattlu a tam jsme přednášeli o holokinetickém driveu, což je přímo v té skupině toho Steva Hennikoffa, což je mechanismus evoluční, který vysvětluje, jak dochází k divergenci u holokinetických chromozomů. Velikostní divergenci celých chromozomů. A už vlastně tehdy vykrystalizoval nápad, že vlastně ty centromery, to je místo pro to držadlo, pro ten kinetochor, a čím vlastně oni jsou větší, tím větší náklad mohou nést. A naopak, pokud je ten drive zmenšuje, což se taky může stát, pokud ten mikrotubulární aparát toho vaječného pólu je slabší, tak to polární tělísko, který je silnější, tak drapsne tu větší centromeru. Tak v takovém případě naopak může zmenšující se centromera být výhodná pro zmenšující se chromozomy a naopak. Klárka Plačková se ve své disertaci věnuje tomu, aby tenhle princip, zdali existuje souvislost mezi držadlem a zátěží, čili mezi velikostí centromery, potažmo kinetochoru a chromozomem, opravdu existuje. Nejprve studovala, to už to teda v opačném pořadí, ale to je jedno, nejprve studovala tenhle fenomén uvnitř karyotypů, tam, kde je variabilita velikostní chromozomu a obrovská. To je v podčeledí agavoide, v rámci čeledi asparagáce, kde jsou chromozomy různě velké, až několikanásobně v rámci jednoho karyotypu. Tak studovala v Gatterslebenu pomocí mikroskopických technik trojrozměrných velikost kinetochorů a velikost chromozomů a ukázalo se, že tam skutečně napříč těmi druhy, napříč těmi karyotypy existuje vztah mezi velikostí kinetochoru a velikostí chromozomů. Poté jsme udělali metaanalýzu, ta je potom publikovaná v těch Annals of Botany, tady je z toho obrázek, kdy centromeru reprezentují všechny centromery vizualizované buď na chromozomech, nebo i třeba v interfázním jádru. A hmotnost těch chromozomů dohromady reprezentuje hmotnost genomu. Je to tedy jako sumární centromera, součet všech centromer v daném karyotypu, a součet všech hmotností všech chromozomů daném karyotypu, čili velikost genomu. A tam opět je silná lineární korelace. Čili dá se říct, že platí, že pro eukaryotické organismy změna velikosti centromery
souvisí se změnou velikosti celého chromozomu. Tím samozřejmě nenaznačujeme žádnou kauzalitu. Co je zajímavé, je, že samozřejmě ta soutěž o to přežití mezi těmi centromerami homologními bude pouze tehdy, pokud tady bude asymetrická mejóza, to znamená jenom jeden z těch produktů přežívá. Pokud je situace, že mejóza, konkrétně se jedná o mejózu samičí, tak bude taková, že přežijí všechny čtyři produkty, tak není o co soupeřit a ten drive tam nebude. Vtip je v tom, že všechny kytky mají asymetrickou mejózu. A všechny kapradiny mají symetrickou. Takže stačí propojit variabilitu centromér, variabilitu velikosti celých chromozomů. A víme už, proč kytky mají 5000násobnou variabilitu ve velikosti chromozomů. A naopak stabilní centroméry u kapradin a ten vztah mezi centromerou a velikostí chromozomů. A budeme mít vysvětlení, nebo potenciální vysvětlení pro to, proč kapradiny mají jen relativně malou variabilitu. Abychom to otestovali, tak jsme se podívali znovu na rostliny. A tady je rate, možná bych přišel rate, já nevím, jak se to česky, jak je slovo rate česky? Míra. Míra evoluce, ano. Tak, míra evoluce chromozomální velikosti. Tady máme modelovanou pro, tentokrát nejenom pro kapradiny, ale i pro ostatní výtrusné rostliny, které taktéž jsou obdány tou symetrickou mejózou samičí, které mají nižší rate chromozomální evoluce, než mají ostatní linie reprezentované v téhle analýze. Abychom si ještě provedli jakou cross-validaci, tak v těch stejných liniích byl analyzována míra adaptivní evoluce toho centromerického histonu H3, která skutečně vykazuje rozdíl indikující absenci, respektive přítomnost toho centromerického drive. Když dotáhneme ty úvahy trošku dál, což jsme si riskli i v tomhle článku, jak je na tom obrázku pravo dole, tak ten drive by negeneroval jenom tu velikostní variabilitu, ale vlastně by umožňoval chromozomům přecházet z určitých velikostí do jiných velikostí, třeba z menších do větších, při chromozomální fúzi během postpoliploidní diploidizace. Protože je tady mnoho botaniku, já to jenom připomenu, vytáhnul jsem si z té minulé prezentace takové schéma, jak to probíhá, čili tady máme diploidní buňku, 2n rovná se 6, poliploidizace 2n rovná se 12 a uvnitř toho karyotypu začnou chromozomy mezi sebou provozovat přestavby. Tady máme třeba takový příklad, takové přestavby, které se říká Robertsonovská fúze, při které ten mikrochromozom je eliminován a vzniknuvší chromozom nám teďka reprezentuje v konečném součtu v tom karyotypu méně DNA, než tam bylo, o něco méně chromozomů, tím pádem je tam místo 2 jeden a ten chromozom je ale větší než kterýkoliv jiný, který tady doposud v tom karyotypu byl. Pokud je tady drive a dokáže zvětšit tu centromeru, tak dříve než stačí zasáhnout selekce proti tomu nesouladu mezi tím držadlem a tou hmotností,
tak se nám to může uchytit a může nám běžet postpolyploidní diploidizace dál. Až do stavu, kdy v té konečné fázi můžeme mít relativně podobné počty chromozomů, jako jsme měli na začátku a i velikosti genomu. Tohle tedy dokážou krytosemenné rostliny. Dokážou, ačkoliv jaksi využijí polyploidii a její genetické výhody ve svůj prospěch, tak dokážou držet na uzdě genom, který dokážou zredukovat. To je to, co jsme viděli. Ty desetkrát menší genomy těch krytosemených než těch kapradin. To kapradiny neumí. Takže oni jsou odsouzeni k tomu mít hodně chromozomů, mít hodně velké genomy a mít tu pozitivní korelaci, protože prostě nemění ty velikosti. Takže oni sice také polyploidizují, občas si polyploidnou, ale v takovém případě už táhnou na noze tu kouli s řetězem ve formě velkého genomu. Jak to může ovlivnit jejich kompetici s krytosemennými rostlinami? My jsme se podívali na svěrací buňky. Pokusili jsme se zase udělat nějaký megadataset, zatímco vždycky se porovnávají řádově maximálně desítky druhů z desítky druhů, a to malý desítky, třeba 20 proti 20, tak jsme přímo u těch, co jsme měřili ty velikosti genomu, měřili taky průduchy. Z některých našich prací, ale i z řady jiných, jsme extrapovali 906 dalších skrytosemených, aby jsme to mohli porovnat. Proč jsme to dělali? Průduch je důležitý orgán, který je apomorfí téměř všech vyšších rostlin, kromě některých linií mechorostů, jako jsou játrovky, a některé linie mechu, které ho ztratily, ale druhotně. Je to orgán, který je důležitý z hlediska fotosyntézy a zároveň jeho velikost, je to vždycky v diploidním stavu, nebo aspoň tak se doposud nikdy nepodařilo vyvrátit, že by tomu tak nebylo, vždycky v diploidním stavu buňka, i když ta rostlina je třeba endopolyploidní, ale ty průduchy zůstávají diploidní, ukazuje na požadavek na jejich velikost, ale na druhé straně, pokud roste genom, tak čím je větší, tím jaksi musí být větší ta buňka, ve které je uložen, protože to z prostorových důvodů není možné, aby tomu bylo naopak. A průduch umožňuje příjem CO2 do rostliny a tím pádem když je ten průduch velký, je hluboký, tak ta stomatární konduktance je problematičtější, ta difuze toho CO2 do nitra buňky a zároveň i regulace toho průduchu je ve větších velikostech obtížnější, když třeba na chvilku zajde slunce, rychle ho zavřít, aby nedocházelo k vysychání. Takže to může být limitace pro fotosyntézu, potažmu pro produkci biomasy a tím pádem kompetitivnost organismu s velkými genomy. Čili my jsme si vzali tu situaci kapradiny versus kytky z hlediska toho, jaký vztah uvnitř těchto skupin platí mezi velikostí genomu jako prediktorem velikosti stomatárních buněk. Zajímalo nás, jestli ty dva vztahy budou různé, nebo jestli budou stejné. A co se stane, když odfiltrujeme z toho rozdílu mezi těmito skupinami, který je dobře známý, kapradiny mají velké průduchy, kytky mají malé, když odfiltrujeme tu velikost genomu, co tam zbyde?
jestli tam bude rozdíl, nebo nebude rozdíl mezi těmi skupinami. Když vezmeme data tak, jak jsou, a samozřejmě je tady určitá logaritmická škála kvůli zobrazení těch boxplotů, aby nebyly asymetrický, ale to je technická záležitost. Skutečné ty geometrické průměry, to je vlastně aritmetický průměr z těch logaritmizovaných hodnot délek těch průduchů, tak se liší o 41%, mají větší ty průduchy kapradiny, které mají průměrnou hodnotu 44,61 mikrometrů, zatímco kytky měly 31,58. Ty dvě fitované křivky mají ekvidistantní povahu, čili mají relativně stejnou vzdálenost, chovají se, jako by to byly, kdyby to byly přímky rovnoběžky. Tak jsme udělali konsenzuální regresy napříč všemi kapradinami a angiospermy. A do té rovnice, která je tam napsaná, jsme dosadili průměrnou velikost genomu z toho datasetu a udělali jsme z toho konstantní funkci y pro ten geometrický průměr velikosti genomu. Čili to je ten obrázek dole, kde už vlastně všechny ty hodnoty jsou transformované, kdy ty rezidua pro každý ten jeden zelený nebo červený bod jsou staženy nikoli k té konsenzuální, ale tentokrát k té konstantní funkci. Tak v takovém případě ten rozdíl silně poklesne na rozdíl necelých 2% a necelého 1 mikrometru v délce průduchu. Takže když to otestujeme filogeneticky, tenhle rozdíl, on samozřejmě pořád je signifikantní. Normálně, ale filogeneticky tam rozdíl není signifikantní. A stejně tak, když uděláme, čili vysvětlujeme to tak, že pokud odfiltrujeme velikost genomu jako prediktor velikosti svěracích buněk u kapradin, pak budou mít stejnou velikost průduchu, čili toho základního proxy pro tvorbu biomasy a kompetitivnost, jako mají. Kdy to se jmenuje rostliny? To je dosti odvážné. Tady je ještě jedna analýza v podstatě stejného typu, kterou dělal František. Tam je to s těma pásama. Tady je ta ordinalis regrese. Tady je ta Pogels, kde není signifikantní rozdíl ani v posunu těch křivek, ani v jejich tvaru. Takže je tam jenom jedna, čili ten efekt. Většinu toho efektu rozdílu mezi těmi skupinami tvoří velikost genomu. Pokud vezmeme v úvahu, že už třetí horní krytosemenné rostliny měly průduchy malé ve srovnání s průduchy kapradin, jak můžeme v literatuře najít. A vezmeme v úvahu i skutečnost, že v období pozdní křídy, čili zhruba po období 100 milionů let a až do toho impaktu, tak byl pokles v CO2, což méně CO2 znamená větší požadavek na menší průduchy, tak ten rozpor nebo ta nevýhoda těch kapradin oproti krytosemeným byla ještě zesílena. Nebo mohla být zesílena. Jak tvrdí kolegové z Floridské státní univerzity. Adam Rody. Spolu v několika publikací. Otázka je, do jaké míry tohle může mít vliv také na diverzitu těch linií, kapradin a krytosemenných rostlin. V roce 2005, tuším, ano,
byla publikována Large Genome Constraints Hypothesis, která říká, že ta lognormální distribuce velikosti genomů je způsobena tím, že naturální selekce působí proti těm velkým genomům, protože ty velkogenomové druhy nedokážou flexibilně fitovat velikost buněk v závislosti na měnícím se prostředí, což můžou dělat ty malogenomové. Můžou mít samozřejmě taky, musí mít taky velké průduchy. A velkogenomovým druhům také dochází dech, co se týká růstu, protože jejich dělení a tedy i růst se zpomaluje. Když tohle může vysvětlit, proč těhle druhů krytosemenných rostlin je méně než těhle s těmi malými genomy, tak proč by to nemohlo vysvětlit i tu situaci s těmi kapradinami? Co bychom museli udělat, aby jsme to dopočítali? Vzít tu distribuci, kterou teď máme udělanou, extrapolovat ji na skutečný počty druhů. Čili říct si, my tady nemáme 1100 druhů kapradin, ale my jich tady máme 11686. A my tady nemáme 16017 druhů krytosemených, ale my jich tady máme 341229. Tak bychom dostali tenhle ten pattern. Když se podíváte, tak tady v té oblasti, těchto 9 kategorií, ten pokles frekvence je velmi podobný. V podstatě varíruje mezi 3 a 5 v tom poměru. Průměrně je to 1:4,25. Otázka je, jestli je to reprezentativní vzorek. Tady, jo, takhle ještě. Když je tam ten stabilní poměr, tak předpokládáme, že ta Large Genome Constraint Hypothesis tady působí stejně na ty genomy těch kytek i na ty genomy těch kapradin, čili na ty druhy podle velikosti genomu stejně, protože pokles jejich frekvence těch druhů v těch jednotlivých třídách velikostních je stejný. A proto se zachovává ten jejich vzájemný poměr. V této oblasti je 661 z těch 1100 analyzovaných kapradin, a takže 60%, a 1401 z těch 16 000 analyzovaných angiosperm. A když to extrapolujeme na ty počty, tak tady je 7022 a 29847 krytosemenej. Když si představíme, že postpoliploidní diploidizace může fungovat i u kapradin, tak dostaneme tuhle distribuci. Podle tohohle poměru. A budeme tady mít 67 000 místo 11. A pokud bude stejný počet ekologických nik na to, aby se tady druhy vytvořily, tak musí poklesnout počet těch druhů krytosemených a bude jich mít 285 000. Otázka je, proč jich teda nemáme stejně? No, jako, že co třeba evoluce s opilovačem, že jo? Tu jako tou postpoliploidní diploidizací nenaženeme, že jo? Takže ta speciační divergence je daleko větší u těch angiosperm, bez ohledu na to, jestli mají genomy menší než ty ferny. Ale pozor, pokud by ferny měly mít drive a měly mít postpoliploidní diploidizaci, tak by museli být heterosporice. Čili měly by jednu megasporu obalenou někde, a ne, že by se ten porod odehrával někde na zemi v blátě, jako u těch kapradin, na těch protáních, ale byl by pěkně doma v teplíčku na té rostlině. A tím pádem by tam něco muselo donést ty mikrospory. A už jsme utíkli evoluce s tím hmyzem, čili ono to nejde jako oddělit takhle od sebe. Kdyby kapradiny měly mít tu heterosporii, tak budou mít i koevoluci s hmyzem. A bylo by jich potom stejné. A nebyly by to kapradiny, ale byly by to krytosemenné.
Takže... Tolik bych si dovolil dneska tady fantazie a co si tedy stojí za to odnést domů z dnešní přednášky. Kapradiny mají oproti kytkám vyšší hodnoty všech genomických parametrů, chromozomová genomová velikost, GC obsah i počet chromozomů. Mají oproti kytkám mnohem stabilnější velikost chromozomů, protože nemají centromerický drive, který u kytek, tady bychom možná měli napsat, může pohánět po polyploidní diploidizaci. A kdyby kapradiny neměly velké genomy, byly by jejich průduchy stejně velké jako u kytek a jejich druhová diverzita by byla násobně vyšší. Ale diverzitu kytek by patrně zdaleka nepřesáhla. Já bych si dovolil poděkovat všem kolegům, kteří mi pomáhali, Haraldovi, Ilie, Katce, Liborovi, Vlastíkovi, všem botanickým zahradám, který nám posílali materiál, všem, je taky grantový agentům, že pozor. A potom všem členům týmu, kteří do toho přispívali a vám, milé kolegyně a kolegové, děkuji za pozornost. Diskusi si teda, mám řídit sám. My si na tebe rozsvítíme. Ano, ano. Jo, dobře, to bych neuměl. A můžeme se ptát, kdo má nějaký dotaz, poznámku. Co vysvětlit? Děkuju, Petře, za přednášku krásnou. Mě napadlo, jako většina kapradin se vyskytuje někde ve vlhku, ve vlhkém prostředí, že? Což teda souvisí s těmi průduchy a ztrátou vody. Pak jsou některé kapradiny menší část, které rostou na suchu, jako prostě ceterách a asplenium někde na zdi. A mají tyhle ty kapradiny menší genomy? Schizeáce, glycheniáce jsou další skupina, ještě výraznější, který mají menší genomy. Nicméně třeba další skupina, o které mluvíš, jako obecně ty petrofitní druhy nemají určitě menší genomy, spíše mají větší. A co je taky trošku zvláštní, je, že ty druhy, které jsou vystavené střídavému suchu, to jsou epifity, anebo i liány u kapradin, tak mají genomy největší. Nejmenší genomy kapradiny mají v té linii těch heterosporických, což je mimochodem skupina, kde v megasporangu je jedna jediná megaspora. Jak je možný, že zrovna tahle skupina kapradin má nejmenší genomy a nejmenší chromozomy? Jako, už se tak jako schyluje k tomu, aby tam někdo ten asymetrickou meiozu zachytil, ale prostě cytologické studie na těchto skupinách neexistují na to, abychom tohle potvrdili. My sice víme, že je tam jedna, ale to neznamená, že je tam jedna na úkor těch ostatních. Ono je to vysoce pravděpodobné a je tam možná i ten drive. A proto mají nejmenší. Ale ten, jak říkáš, ekologický důvod, který by indikoval, že druhy, které jsou vystaveny tomu suchu, mají ty chromozomy, ty produkty menší, anebo ty genomy menší, tak nic takového jsme tam přes, jak si samozřejmě, značnou snahu nemohli, jako bohužel, zjistit. Ty jsi mluvil o izosporických kapradinách versus heterosporických, které to se mají, ale jsou přece linie kapradin, které jsou heterosporické. Aha. A ty jsou tady zahrnuté v tom jakoby, tvém srovnání, nebo ty tam nejsou? Takhle. Ty myslím ty vodní, že? No ty tam jsou, ale my jsme nebrali jako ty, ve kterých je, řekněme, ten drive, protože ho tam nemáme potvrzený. Jo? Ale kdybychom je brali, tak bychom vlastně si to ještě zesílili, kdybychom to pak filogeneticky testovali, protože jsou to ty, kteří mají úplně nejmenší genomy, a nejmenší chromozomy ze všech kapradin.
Jsou taky samozřejmě ještě heterosporické linie u plavuní, to jsou vranečky a šídlatky, které mají genomy a chromozomy taky menší výrazně, selaginely až extrémně výrazně, oproti těm izosporickým, to je vůči Lycopodiales nebo Lycopodiopsida, pokud to bereme. Takže tam bychom měli jaksi nezávislou další evidenci pro to tvrzení. Já jsem čekal, že mě tady smetete jako ekologové, protože to byla drzost jako s těma průduchama a s těma počtama druhů. Zase oblast, jako jsme tady posledně mluvili o biogeografii, tak biodiverzita je něco, čím se v naší skupině nezabýváme a vy v tom jako pracujete velmi výrazně. Čekám. Když to začal, tak občas se vysvětluje ta menší diverzita kapradin jejich dobrým šířením a prostě velkými kosmopolitními areály, že tam není taková speciace z izolace. To, co říkala Zoe, vlastně znělo, že to přisuzuješ tomu diverzitu jenom to, že ti k tomu došel z mluvě a těm opilovačů. Tady tu možnost s tím kapradina potřebuje vodu na to, aby přeplavali spermatozoidy od antiridí do aktivu. A musí být na tom místě, kde potom vyroste ten sporov. Jo, kytka, ta si pěkně udělá semínka a frčí si 100 km někam jinak. To je jako to se nějak nezdůrazňuje, a to je úplně fatální. Přišli bychom na další. Prostě ta velikost toho prostředí není dána jenom tím, že oni mají ty velké průduchy, tak se musí schovat pod ten baldachin těch lesů v těch tropických vysokohořích, kde je největší druhová diverzita kapradin. Ale oni potřebují přímo to vodní prostředí pro to rozmnožování. To prostě je taky koule na noze, který se nezbaví. To ta kytka si to všechno zařídí vevnitř a je naprosto nezávislá. A to je něco, co je úplně v jiný dimenzi. To, že jsem to řekl, pardon. Jestli má nějaký vliv to, že tam po těch kapradinách není ta postpolyploidní diploidizace na to, jak se vyskytují v těch genomech paralogy genů? Na tohle neumím odpovědět, ale určitě je velká zajímavá věc dívat se na distribuci repeatonů v těch liních, který mají drive a který ho nemá. Zatímco v těch liních, kde ten drive běží, to znamená třeba z typických těch kryptosemenej prostě, tak ty typicky transpozony si sedají do těch oblastí kolem centromer, těch pericentromerických oblastí, což pro ně pravděpodobně je výhodný z toho hlediska, že když najdou tu drivující centromer, tak to mají jistý, že se dostanou do další generace za A a za B, protože jsou pohliční centromery, že nebudou rekombinační vystřihnout. A tím pádem ty drivující skupiny všechny mají extrémně bohatý depozity těch repeatomových sekvencí právě v pericentromerických oblastech. A ty všechny kapradinách tam nejsou zatím ty genomy mapované na chromozomy, ale u játrovek, mechů, hlevíků, myslím, že i u selaginel, určitě u selaginel, je ta distribuce homogenní. A teď si jako představíte, že ta kytka jako polyploidizuje a přitom dělá třeba ty Robertsonovské fúze, při kterých zahodí tu pericentromerickou oblast, tak vlastně při té postpolyploidní diploidizaci, kterou žene ten drive, tak ona se zároveň zbavuje toho,
co jí ten drive tam nadělil jako negativní. No? To jsou ty hijáči, kteří si nasedli do těch pericentroamerických oblastí. Takhle to celý může jako kolota a ty kapradiny, jako oni to nemají, že jo? Takže oni se ani nepotřebují ničeho zbavovat. Čili je tam i tato kauzální, jakoby, ten příběh takový možná hypotetický, který zatím může být, který indikuje právě distribuce těch repetic povahy těch LTE transpozů. Tak, máme prostor na další otázku. Jinak kapradiny teda, jako takhle, já jsem si Jirko, tu otázku tvoji. Jsou tam samozřejmě ty duplikované geny, který se metylují a inaktivují po té polypolizaci těch kapradin. Stejně tak, já už nebudu otvírat nějaký další problémy. Příběh mezi vztahem GC obsahu rostoucího genomu je neuvěřitelně podobný tomu, co kolega Novák popsal v roce 2020, kdy oni našli takový ten zlom mezi tím nekrofilizovaným repeatomem, který narůstá až někdy od 20 pikogramů, a tím aktivním, který prudce roste do této hodnoty. My jsme tady ty hodnoty našli napříč těma kytkama, takovýhle zlom v GC obsahu. Čili jako ta nekrofilizace toho repeatomu a jeho postupná fosilizace vlastně může být zatím vztahem, který je mezi GC obsahem unimodální povahy. Čili to je ten růst toho aktivního a ten jeho postupný zájem. To je, když je to vystřížený z tý, jak se to jmenuje, ten nekronomikon toho šíleného Araba al-Azreda. Ten příběh, jestli čtete Lovecrafta, tak nekrofilizace. Protože evidentně tady, když se podívám tady na publiku. Já kdybych věděl, kdo tady bude sedět, tak bych si připravil ještě jiný věc. Takže to asi nevím. Poslední šance. Petře? Já se toho vlastně mě na obědě nebavili. Napadlo, ale jak tady jsou ty poliploidní události? Někdo teďka, jak se s tom hrabal, to třeba asi tak jako položit otázku, kdy k tomu došlo a jak dlouho to tam teda jako sedí, tady tyhle ty věci. No, kapradiny jsou zhruba dvakrát starší než kytky, takže 150 milionů let kytek, 300 milionů let kapradiny. A ty polyploidní události, které jsou mapovatelné, většinou mají to stáří do těch 150 milionů let, možná proto, že ty starší zachytit. Když jsem se snažil si udělat takový stromeček a udělat si třeba korelaci počtu polyploidních událostí v každý té koncové větvičce s velikostí jeho genomu, tak jsem toho nechal, protože ty publikace byly natolik rozporuplné a tak se vzájemně popíraly, že jsem zatím si řekl, že těch genomických dat, těch kapradin je tak málo, aby něco podobného se udělalo. Stáří neumím odpovědět, prostě ty stáří, který já jsem si tam kreslil hvězdičkama do toho stromu, tak byly starý srovnatelně s těma paleopolitoidníma událostmi v rámci toho stromu Angiospermu. Ale myslíš si, že by jako čistě hypoteticky, no, kdyby se to teda ten genom tak jako nerozbourával, pořád se tam ty polyploidy zachovávaly, kdyby člověk potom koukl třeba na nějaké jako mutační, jako mutovanost jednotlivých těch kopií genomů, že by tam měl být nějaký diskrétní kategorie, kde by se dalo poznat, jo, tak tohle je nějaká hodně stará prostě verze toho genomu, jako hodně rozbombardovaná už. A dalo by se to tam takhle jako v podstatě nakalibrovat. No počkej, ale ta by
aby byla pořád ta, která byla tou materií pro tu novou polyproizvizaci. To jako takhle asi nebude, jako říkáš. By prostě nemohl nefungovat. Nakonec budeme mít ještě jednu přednášku. Ne od tebe, ale... Jo, Harald Schneider bude začít nás. Petře, každopádně děkujeme za tuto pěknou přednášku.